Vyhledávaná rozhledna novodobé lákadlo na vrchu Kosíř na Prostějovsku je momentálně z technických důvodů uzavřena. I tak ale tento hanácké Mont Blanc, jak se mu s oblibou přezdívá, nabízí řadu zajímavostí i záhad. Jméno dostal Kosíř podle kosy, kterou tvarem připomíná. Někteří ho považují za sopku, není to ale pravda. S nadmořskou výškou 442 metrů je nejvyšší horou Hané a také názornou učebnicí přírodovědy a geologie. Na jeho území se nachází chráněný přírodní park i naučná stezka. Na úpatí Kosíře jsou vápencové lomy, takzvaný Čelechovický devon, světově uznávaná lokalita, kde se našly skameněliny staré 350 milionů let. Navštívil ho i slavný francouzský paleontolog Joachim Barrandet. Na jižních svazích bývaly do 18. století vinice a dodnes jsou zde patrné pozůstatky ovocných sadů. V lokalitě Vápenice kvetou každoročně na jaře tisíce vzácných konikleců velkokvětých. Jde o jedno z největších míst jejich výskytu na střední Moravě. Kosíř bývá také považován za mystickou a kultovní horu. Podle pověsti na něm žil národ Prahanáků a hanácký král Ječmínek zde svedl vítězný boj s čerty. Byly tady objeveny pravěké nástroje i mohylová pohřebiště. Pod vrcholem u tří sádů s hraničními kameny tří okolních vesnic zase později pohřbívali vrahy a nešťastníky. Podle několika svědectví byly na Kosíři pozorovány také paranormální jevy, například ve dne velká zářivá koule nebo v noci neznámý létající objekt. Kdo má ale raději ověřenou realitu a hmatatelné věci, může navštívit třeba nově otevřený zámek v Čechách pod Kosířem nebo ochutnat zaručeně léčivou vodu o kousek dál v Lázních ve Slatinicích. Dnešní soutěžní otázka zní, jakou nadmořskou výšku má Kosíř. Odpovědi za A nebo za B nám posílejte SMS-kami na uvedené číslo nejpozději do pátku 8. září. A nezapomeňte, je tady v kraji krásně.